téhle disciplíně se utkaly pouze dvě taneční skupiny, ale jedna z nich byla opravdu skvělá, Dancers for You z polského Stříškova, mnohonásobní mistři republiky, světa i Evropy, vyhráli na taneční skupině roku právě tuhle disciplínu v roce 2016 mezi juniory. Choreografie At The Thrift, pestrá jak tanečně, tak barvami oblečení. Když si vzpomenete, celý dnešní pořad jsme začali choreografií Prestiže Děčín, funkovou choreografií, a teď jsme zase v tomhle tanečním stylu. A pro Prestiž Děčín je tu velký soupeř pro celkové hodnocení absolutního vítěze dnešní skupiny roku ve stejném stylu, velmi náročné. No, je to neuvěřitelný za mě, protože ta technika je skvělá a vlastně těm dětem je, když se koukáme, jsem 8-9 let a tohle to asi tančí tanečníci třeba ve 20, v 25 by možná měli problém někteří, jo. Takže skvělá práce trenéru, opravdu jako velký potles bych řekla, že to. To ještě koukat, děti jsou vlastně strašně muzikální, není to jenom o technice, ale jak slyší hudbu, jak vůbec s tou hudbou pracují, jo, prostě krása. S 9 jedničkami vyhráli Dancers for You celkem jednoznačně tuhle méně obsazenou kategorii, ale v absolutním pořadí tam je to složitější. Tam dostanou po roce ještě jedno jména všech vítězů jednotlivých disciplín a z nich vybírají to jedno jméno absolutního vítěze. Stejně probíhá i vyhlašování vítězů, nejprve všech jednotlivých disciplín a pak přijde moment, kdy na scénu dorazí ředitel taneční skupiny roku Jan Cerha, aby řekl to jedno jediné očekávané jméno. To jméno absolutního vítěze taneční skupiny roku pro rok 2023. Dancers for You tedy jsou absolutním vítězem dětské kategorie taneční skupiny roku. Samozřejmě s vítězstvím jsou spojená i ocenění, materiální ceny, ale možná ještě větší odměnou je právě tahle emoce, tahle chvíle, kterou už jim z paměti nikdo nevymaže. Kdo bude třetím absolutním vítězem v kategorii juniorů? Ještě tohle je otázka, na kterou musíme odpovědět. Tak si nenechte ujít ani náš třetí sestřih, u kterého se těšíme. Na shledanou. Na shledanou. Na shledanou.